Kámo, to tvoje arvarec. Kámo, máš je vůbec agresivní? Oh, už to po mě! Do hajzlu! Ne, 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 ne. Já jsem si počkal tady moment, kámo. Čus, jestli další videka a dneska tady jsem mnou vytá. A dneska tady máme takovou v pozovkách novou série s takovými minihry, která se jmenuje Hrad versus Hrad, jo. Je to další taková ta minihra, kde máte takovýto klasický versus. Nicméně, ta minihra je okořeněná tím, že my si tady v podstatě potom spavneme armádu a ta armáda bude bojovat vlastně po našem boku, takže to bude celkem zajímavý. A v podstatě o co jde? My si postavíme náš vlastní hrad vždycky na nějakou určitou tématiku, konkrétně dneska tady máme teda Spidermana versus Venoma a potom v podstatě právě necháme tu naši armádu, aby právě zabíjela proti sobě. A my samozřejmě musíme zabít jednoho toho druhého, takže uvidíme, kdo dneska vyhraje, vy to. Doufám, že? Jo, myslíš, že ty? Je to pravda, dneska vyhraju já. Jsi to takhle potvrdil, jsi to krásně načasoval, kámo. No, každopádně my jsme... Teďka jsi vyhrál ty u mě, takže dneska ti to, teď ti to musím vrátit zrovna. Přesně tak, lidi. Zároveň můžete se kouknout pár k Vitovi, vytočili jsme k němu videjko, úplně to samý. Takže... Yes, yes. Jo, uvidíte, co jsme konkrétně stavili a fakt jako, můžete mi třeba tam napsat do komentářů, jestli jste viděli to videjko, bude to fakt super. Nicméně v popisku videjko, to videjko máte a my už se na to jdeme vrhnout. Takže vy to, co bys si chtěl, co bys si radši přál? Chtěl bys si stavit Spidermana? Chtěl bys si Spidermana, jo, radši než toho Venoma, jo? Mhm, radši Spidermana. Konkrétně spíš mám jako radši toho Venoma, no, ale tak jako... Uvidíme, no. Hej, tak dobře, tak minule já jsem to vybíral u sebe, tak ty vybírej třeba teďko ty. Jo, tak já jdu na to. OK. Dej to tam. Venom! Do hajzlu! Já jsem chtěl Venoma, hej! Já ti to klidně zdám, jestli chce. Hold, prostě musíme stavět to, co jsme nechtěli, no nevadí. Nicméně lidi, pokud by se vám tato série v vozovkách, jako takováhle nová série líbila, určitě nezapomeňte hodit like a prostě pořádně to tam rozhypujte, nebudu dávat žádný goal, nebo vy to, dej nějaký goal, schválně. Tak dáme 1500 likeů. No, to by šlo, já si myslím, že určitě. 1500 likeů, to by šlo. Oh, nice, lidi, hypněte to tam trošku a OK, jdeme se do toho dát. Yes. Tak jo, Vito, máš vybranýho teda Venoma? Yep. Mám jo? Všechno. Máš všechno vybraný, tak já si tady vezmu ty bloky a můžeme se v podstatě do toho vrhnout, jakoby, já už jsem skoro taky ready. Takže já si tady vezmu akorát tohle, bílou vlnu, protože jako ty jeho oči, že jo, a černou na to, a ještě tu modrou bych potřeboval, to asi dám, o, takhle. OK, nice, tak jo, já jsem připravený, ty si vezmi tu zelenou samozřejmě a můžeme se do toho vrhnout. OK, tak máme na to. Limit 10 minut, takže jo, já to tady budu asi tak nějak jako na to koukat, máme mu dáčku 16-12. Tady jdeme na to, Vito. OK. Okay. Já to budu dělat asi směrem sem. Už takže... stavíme? Jo, můžeš stavit. Dobře, tak já už jdu na to. No. A jinak ty budeš dělat hlavu, nebo budeš jako... Já budu dělat asi celkovýho Spidermana, hele. Já ne, já udělám jenom hlavu. Uděláš jenom hlavu? Já chci udělat jenom hlavu, kámo. Tak, jakože já mám rád ty high groundy, jak jsem dělal u tebe prostě, tak já udělám prostě jako... Asi jako celýho Spidermana ti řeknu, no. A bylo by to takový, celkový byl asi jako hezčí, takhle mít toho Spidermana. Takhle to nechám, OK, nice. Jako, uvidíš, tak... nevím no, já jsem hlavně, oh, ty tesáky tam, cože. Jinak do komentářů můžete psát, která stavba se vám líbí. Jo, v podstatě bychom tam mohli nahoru třeba hodit nějakou tu anketu, takže třeba na konci videjka, nebo už teďko byste tam mohli mít tu anketu, takže určitě nezapomeňte hlasovat, co se vám líbí víc právě, no, mohlo by to být fajn, kdybyste třeba hlasovali pro mě, že jo. No, spíš pro mě, já to budu mít lepší. Jo. Já chápu, že jako hodně z vás bude mít rádo Spidermana, ale teďka zkuste vzít potaz, že prostě, která stavba se vám prostě bude líbit víc, jo, prostě. Kápeš. Spiderman, jasný, jo, pohoda. Ne, Venom. Ne jo, ne jo, tak... No. Jako, Spiderman, já jsem ho chtěl, no, tak prostě... ne, vždycky se daří, ne, vždycky prostě... To je tak, jak prostě člověk chce, no, ne, vždycky je pravda, se prostě no. Daří. Bohužel, no, jako... Hot, co se s tím dá dělat, no? Kámo, tak jo, hala, já teď mám úplně, wow. Ukáž, wow. No tak to máš dobrý, kámo, to máš je tam ta podoba? To máš hodně dobrý, kámo. Je no. Tam ta podoba, ty vado, trošku. Udělám takhle, teďko bych udělal možná... Jednoduše tak. Takhle, udělám toho pavouka, kámo. Prostě víš co, takhle. A... Oh yeah. Takhle.
Já nevím, nevíš, jestli ten Venom asi nemá jakože přes celou tu pusu, věď, hádám. Myslím si, že nemá, ale má to docela dost zadu, jakoby, no. Bych si asi jako tak ty typnul, oči, no. Já vůbec právě nejsem jistý, že. Tak jakoby nějak to tam strč prostě a čau. Jo, já to tam prostě strčím. Jo. Takhle. Tak. Nice. Okay, to máme, kávo. Bych možná já se dát už, já budu skoro ve finishu. Hej, cože, to máš nějaký rychlý, ne? Tak říkáš, že dělám hlavně hlavu. No, jakoby jo, no. A už máme teprve 3 minuty, ani ne, 3 minuty za sebou máme teprve. Pohodě, já to tady ještě budu upravovat. Úplně jedeš jak svin, ty jo. Já jsem právě na to poslední dobu nějak už zvyklý, já už nevím, kolikátý versus si stavím za sebou. Jo. Já už jsem nějak, já právě třeba dřív jsem to vůbec nedával tu časomíru, ale poslední dobu to docela zvládám. Já si pamatuju, když bejvávali ty randy, jakoby ty versus nějaký věci, tak to já jsem taky vůbec nedával, si pamatuju, že úplně sakra 10 minut mám na to a já nechcem ani v polovině, to. Právě no, jakože já jsem teď si na to úplně strašně zvykl a jak to zvládám to rychle stavět. Ale no, já nevím. Zatím cajk, jako musím říct, zatím to stíhám úplně v klidu, teďka už začnu tady dělat hlavu, takže je úplně na pohodu, no. Takže asi tak, dobrý. Wow, kámo. To mi třeba brutálně líbí. Jo. Nevěno se mi líbí. Já mám 5. Třeba shaderová, jak to vypadá. Oh. Ty máš teďka shadery? 3, 4. Momentálně nemám. Ok, tak vás to nechám. Jakoby chtěl jsem se je přidat, ale ještě jsem to jako momentálně neudělal, takže lidi, nebojte, v příštích dílech možná budou nějaký shadery. Možná by to mohlo být lepší právě. Kámo, já bych teďka úplně strašně. Já jsem dostal úplně skvělý nápad, ale já nemůžu, protože já už jsem prostě využil celou tutu. Jaký máš nápad? Pověz nám to. Já jsem chtěl prostě udělat mu takhle ruce z té hlavy, jenže ono by to šlo za tutu právě. To je pravda no, to musím taky zmínit, že jako nesmíte pát za tu lineu lidi jo, takže pozor. Škoda. To je škoda no, já jsem taky dával teda jako to pozor. To by zlepšilo tu kvalitu toho úplně o nevím kolik procent, to bylo skvělý. Já si pár na to taky dávám pozor, protože přece jenom to by bylo potom pěkně naprd, kdybych to podělal úplně. Ano, ale. Já se teďko bojím, že možná asi neudělám moc dobře oči, jo, hej. No. Víš co, ta hlava prostě úplně, no, to bude ještě zajímavý. Ty na to máš mega dobrý. Úplně takovej, oh, bože. Spider-Man. A smíš takový kriplední, on má celkem malou hlavu, teda musím říct, no. A tak ale co? Tak, jako, to máš mega. Takhle, udělám takhle. Možná si to nedám o jednou, no ne, no, i když jo, možná bych to mohl dát o jednou dolů. Takhle, jasný. A nad to by se dala ta černá asi. Jakoby právě ten obtisk, nebo jak to říct, prostě takový to. Nice. Tak. Nice. Wow. Kámo! Takový, jaký by se mračil, ne, ten Spider-Man. Ale to je super, jakože... To je hodně dobré. WTF. OK, no a teďko samozřejmě musíme udělat nějaký ty věci právě jako ohledně toho, kde budu mít tu armádu a podobně. Hlavně kam já třeba potom můžu vylézt a jakoby bych tam právě mohl bejt, že jo. Já si tohleto posunu. Toto já si vytáhnu a dám si to hezky do prostředka. Protože venku by mi to bylo fakt jako platný, ty kráso. Tak, glowstone si přidám. Takhle. Tady aspoň co viděl. Ty kolky. Dobroš? Asi takhle. Jo, já už teďka dělám takový ty poslední věci. Právě taky, já potřebuji už udělat dveře a už to mám skoro hotový. Tady udělám dveře jedny. O, druhý. O, jako vnějšek už mám, ale vnitřek teďka. Asi musím najít. Vůbec zase nevím, kde jsou. Dám si asi tyhle ty. Jsou takový eňo, juňo, nice. No, a jak se dostanu nahoru? Ty kráso, to jsem udělal blbě. Máš čas. Jo, jo, ještě máme času, hele, ještě máme 3 minutky. 3 minuty? No. To je v pohodě. Dá prostě. Klidu. Takže nějaký ty schody bych si tady sebral, nice. Takhle. Jinak vnitřek to taky nehodnotíme, ne? Ne, prostě nejvíc. Nějak to tam prostě můžeš udělat, jak chceš. Dobře, tak aspoň, že tak. Já jako nemám rád dělání vnitřku. Já taky vůbec ne, hele. Zase radši tady prostě udělám nějakou tutu. Sice lidi rádi, dobře fatilo a tak. Lidi rádi hrozně moc hodnotí vnitřek, ale tak co. Takhle, jo, takhle se dostanu hezky nahoru, nice.
Dobrý, a v podstatě takhle se můžu dostat nádherně nahoru. Nice, tak to je dobrý, hej, dobrý. Fuj, jsem se tady úplně bál, že to prostě udělám blbě a dobrý to. Můžu se dostat nahoru. Tak. OK, já už to mám nějak hotovo. Já taky, já už jim tady udělám nějaký ty hradby a v podstatě máme hotovo. Tyhle jsme to oba dva úplně v pohodě, ještě máme 2 minutky. Tak to jak nic. Takhle. Tak. Právě musíte vždycky udělat nějaký ty hradby, aby to fakt vypadalo jako, že to je hrad lidi. Aby jak... No to vypadá spíš jak Spider-Man s korunou, ale jak v pohodě. Tak. Jak Bart Simpson ve Spider-Manovi. Jo no. Ježiš. Bart Simpson Spider-Man, kam. Tak, teď jsme pevnostově udělali nápad na videjko. OK, dobře. Hledám Barta Simpsona v reálném životě. Můj oblíbený youtuber. Oblíbený tvůrce. Jo no, tak jo, moc rád, tak. Hezky sem zajdem. No a teďko bychom si mohli asi, já nevím, jestli už to máš hotový, tak bychom si hotové. Možná mohli kouknout teda konkrétně, jak to teda celý vypadá, až vyletím teda. Já to neřík k tobě. Jo, nebo... OK. Tak, to je teda můj Bart Simpson Spider-Man. To máš skvělý, to se strašně líbí, jako fakt reálně to máš dobře vyřešený. Taková postavička prostě, to je takový jako panáček, víš co. Jsem chtěl udělat celýho Spider-Man, když je to ta tématika Spider-Mana, že jo. Takže, ale tak je to mega. No, jako vzadu mám takhle ty dveře, že snad se tam jako budou vejít, koukej úplně málo místa, tam mám trošku. Prostě je taková garzonka. Ty boj. To prostě není moc dobrý, no, ale tak nevadí, hele. A máš tady mega málo místa, oproti mě, ale jako máš to dobře udělané. Ukáž, jak to máš ty, ty máš železný dveře, jo? Jo, jo. Oh, nice. A jo, ty máš fakt hodně místa. Ty si děláš jako i druhý patro, jo? Jo, jo, vždycky si takhle udělám ještě jedno patro. Nice. Můžu schovat. No to vypadá špatně, no. To vypadá fajn. Ale máš zase high ground, no. Právě, no, já mám rád ten high ground, akorát teda tentokrát tobě nemůžu přeskočit, což je škoda. Ne, to je dobře. To je právě, že dobře. No a teďko už teda jim nastává čas si udělat nějaký ty... nějakou tu armádu, takže v podstatě co pro to musíme udělat, máme tady takovýhle hrádek malinkatej v podstatě a do toho my musíme naházet vlastně ten armor, který oni budou mít na sobě, pak tam musíme samozřejmě hodit i nějaký ten meč, takže já si tady ještě naspavnu, aby jsme to takhle měli, hodíme tam ten meč a každý jsme si teda řekli, že si uděláme nějakou jinou hlavu, já jsem si hodil teda creeperovskou hlavu a Vita tam má nějakou tajemnou, takže to se dozvíme za chviličku. A teďko tady hodím Milk Battle, protože to je prostě potřeba, aby se to vůbec vytvořilo, nějaká ta armáda. A ještě potřebujeme kosti, který tam taky samozřejmě musíme teďko hodit. Kosti? Jo, no, jo, jo, já jsem trošku mimo. Tak, a mlíko hlavně. No. Ty kosti hodíte sem, ještě teda já budu muset si nějaký tady potom odebrat, ale to nevadí. OK, tak dáme teda create a jo. Měl by teda být aktivní, sám doufám, že teda mě bude poslouchat. No a tak jo, já jdu si ještě vytvořit teda zbytek té mojí armády, protože přece jenom nemůžu mít jenom jednoho, dali jsme si teda limit, že si jich dáme 5. Takže to budu mít během chviličky vytvořený, už mám teď momentálně 2, 3, tohleto, 4, posledního si vytvořím a máme to hotový. Tak, match a create. Super. A kde si teď musíme vytáhnout tady ten Overlord's Seal, což je v podstatě jakoby takovej, no jak to říct, ring, který jakoby nám napomáhal k tomu, aby jsme je mohli ovládat. Tak, a jakou si dáme armor, co myslíš? Já nevím, tak vyber, mě to je upřímně jedno. Dal bych si určitě diamantový meč a jeden luk. To má taká šípu. Jasně, to si asi dáme. Já nevím, jestli mi připadá, že jako nejlepší asi ten iron chestplate, co jsme měli u tebe, no. Tak vezmem iron. Asi vezmem ironky, protože, já nevím, mi to přijde takový akorát, že to není žádný overpowered jako diamantový, ani tak chabý jako goldový prostě, já nevím. Vzal bych si to asi na sebe. Tak, OK. Tak jo, já jsem připravený. Hodíme se akorát 0. Já taky. Ještě se dám jídlo. A... Jo, pravda, na to jsem úplně zapomněl. OK, já jsem teda tím pádem asi ready. Já taky. A můžeme to asi začít, takže jo, ještě nejsem ready. Já jsem si zapomněl jenom vzít ještě šípy, takže to je jediná taková věcička. Ale jinak v podstatě už jsme ready oba dva. A můžeme jít do té bitvy, takže jo, zase dva taky si vezmem asi.
A OK, můžeme asi na to jít, když právě kliknem, takže můžeme nastavit, jakou bude mít jakoby právě ta armáda, jestli bude agresivní, defenzivní a podobně. Teďko tady mám asi, že budou followři a můžeme se asi do toho dát. Začneme tím, že tam dáme agresivní. OK, jde na to. 3, 2, 1, OK, teďko jsou agresivní. Tak jo, oni v podstatě budou útočit do Vity v tu chvíli, co já do něj něco trefím, nebo on mě trefí. Takže teď to bude jakoby už jenom na tom, aby... A už jdou po tobě, kámo. Už jdou, no. Už jdou po tobě. Jdou po mně. To je pár fajn. Nazar! Ty koky. Počkej, oni jsou tady u mě, kámo, oni mě defendujou spíš, než že by byli agresivní nějaký. Kámo, cože? Nazdar, pojď. No, jak jsem tě odhodil? Aj, sakra. Ne, kámo. Žádný takový. Ale zároveň se docela divím, že oni furt jdou po mě, ty tvoji. Nejdou? Ne. Furt tady nemám. Ty, počkej, to vyřešíme. Jo. Takže mi celkem v pohodě, musím říct, no. Ani nevidím pod sebou, že by tam někde byli. Co tam s nima děláš? Au. A, vypadá to v pohodě? Kámo, ne. Copak, děje se něco? Jo. Ani nevím, jakou mají tvojí hlavu, takže se sem možná zase chvilku kouknu. Kámo, to je arvarej. Kámo, máš je vůbec agresivní? Oh, už to po mně! Do hajzlu! Já jsem si počkal tady moment, kámo. A počkej, jako, co se stalo, jakoby, jak jsi to udělal? Já jsem je nechal, aby se nehýbali, že jo? Jo takhle. Tam nějak válčíš, kámo, co se děje? Ne! Yes! Moje armáda zabila momentálně by tu lidi. Tak to vypadá zajímavě. Dobře, kámo, takže... Kámo. Stej, zůstaňte tady. Přesně, počkej, já dám follow, defensive, nebo pasivní dáme, jo? Dobře, v tom případě to je 1-0 pro mě, co jsem teda jako nečekal, aniž ty teda varo. Bych se k tobě dostal. Tak jsem to zkusil, no. Dobře, OK, tak já se najím a můžeme v podstatě na druhý kolo. Můžeme jít na to, takže 3, 2, 1, agresiv. Běžte. Dobře. Agresivní. Ježiš, umíme docela mal HP, koukám na to. Vy to. Kde pak seš, proč tam chodíš furt? Já tam nechodím. Nazdar, už jdu po tobě možná. Ne, nejdou. Počkej, ty máš ještě armádu nebo ne? Mám. Jo, tak už jdu po tobě. Nějaký fighty tam dáváš, ty kráso. Takže já bych tam možná... Okay. To dáš žádný fighty. Nazdar! Jak jsi zničil tu páčku, ne tady, cože? Co? Pojď. A víš, co je prostě divný? Jo, ty, no. Ty jsi možná agresivní nedal, co? No, z začátku jako jo, ale ono to vůbec nefungovalo. Nějaký divný, kámo. Každým můžu tady stříjet skrz ty dveře, hej, to by bylo úplně nejlepší. Je, aha, tak já už po mně jde, kámo. Ne! Pojď sem! A, ne! Vyto! Kámo, já dostal lakek něco. Yes! Jo! Kámo! Jedno srdíčko směl. Jeden a půl mám, no. Job! To si děláš srandu. Kámo, počkej, já dám, aby byl defenzivní, pasivní. Dobrý, už nejdou. Ty jsi vyhrál. To ne, kámo, fakt jako čumím. Jepa, to jsi děl úplně, ježiš. No, takže asi tak lidi, prostě hrajeme vždycky na dvě kola, prostě aby to bylo 2-0. Nebo to je vždycky 2-1, kdyby náhodou ještě Vita vyhrál, ale wow, to jsem teda nečekal, jako že to takhle bude easy. No. Tak jenom přivíče.
Já se nechce mluvit, já jsem prostě nevěděl, co se teď stalo. Věřím. Bože. No ok lidi, v tom případě to bude asi všechno z tohoto videjka. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud tě určitě hoďte like a určitě nezapomeňte hlasovat v anketě nahoře, jaký hrad se vám víc líbil. A konkrétně jestli teda Spider-Manův nebo tady Venom. Takže asi tak. Určitě se nezapomeňte kouknout Kvitovi na kanál, na jeho videjko, který jsme točili k němu a my se uvidíme někdy příště. Zatím čus!